Sbírky. Tak přeji vám hezký večer a předávám slovo Josefovi. Dobrý večer. Já jsem vlastně vybíral fotografie, které se mě z té sbírky líbí nejvíc a byl jsem nevyzván akorát prostorem, do kterého jsem ty fotografie situoval. Čili taková výstava by se dala udělat ještě jedna a pořád by tam nebyly fotografie do počtu, což mě do jistý míry překvapilo, protože ta sbírka vzniká 11. rokem a je opravdu bohatá, brzo překročí počet exponátů, respektive sbírkových položek, 1400. Autorů je 82. Takže to jsou ty vnější data a jinak teprve zpětně, když jsem vlastně tu výstavu viděl nainstalovanou, tak jsem přemýšlel, jaký klíč, jaký kód k tomu vám mohu předložit. A myslím si, že ty fotografie, které jsem vybíral podle vlastního vkusu, jsou něčím přeci jenom společný, a sice bez ohledu na to, ve které době vznikaly, a je to teda záběr, který čítá z kole, že bez ohledu na to, jestli je to žádný třeba sociální fotografie, což je případ Karla Plinsky. Ale kde jsem byl?